poprosím o živé spojení do Karlovarského kraje. Měla by nás vidět a slyšet paní doktorka Dagmar Uhlíková, lékařská ředitelka Karlovarského kraje, nemocnice Karlovy Vary a Cheb, primářka urgentního příjmu, krajská koordinátorka pro očkování a intenzivní péči. Dobrý den, paní doktorko, vítejte v Partii. Dobrý den. Paní doktorko, jaká je aktuální situace v nemocnicích ve vašem kraji, konkrétně v Karlových Varech a v Chebu? Tak v těch našich nemocnicích ta situace není úplně růžová. Máme zbytkové kapacity lůžek, ať už se týká intenzivní či standardní péče pro COVID-19 pacienty. Jak dlouho vlastně vydrží kapacita ve vašich nemocnicích? Velmi laicky řečeno. To je věc, kterou nelze vůbec predikovat, protože ta zátěž, kterou přednemocniční péče na nás jako na subjekty akutní péče poskytuje, tak je něco, co nedokážete predikovat. Včera za 2 hodiny 11 příjmů do Sokolovské nemocnice, dneska ta situace se mění vlastně z hodiny na hodinu. Co by vám pomohlo, paní doktorko? Jaká opatření, jaká pomoc vlády? Pomoc vlády, já si spíš myslím, já mluvím jako lékař, nejsem politik, ač to teď v poslední době nějak vypadá, že jsem politik, ale jsem hlavně lékař. A se svými kolegy se snažíme v regionu udělat maximum pro pacienty, kteří onemocněli. Pro pacienty, který se snažíme ze všech sil léčit, ale bohužel většina z nich zmírá. Pro pacienty, který se snažíme udělat maximum, aby se vrátili ke svým rodinám. Myslím si, že vláda této země může udělat mnohé, ale většinově je to o tom, co může udělat každý z nás. A jediné, o co prosíme jako zdravotníci je, nemyslete si, že covid je chřipka, je to banalita. Covid je onemocnění, které bohužel plní márnice této země a bohužel se kterýma prohráváme. A je spoustu věcí, které medicína umí, hodně věcí neumí. A jediné, o co prosíme jako zdravotníci, je, aby si tento národ uvědomil, v čem 11. měsíc žijeme, s čím se potýkáme a s jakou zátěží nyní hrajeme nefér bitvu. Paní doktorko, kdo jsou lidé, kteří dnes ve vašich nemocnicích na COVID-19 umírají? Jak jsou staří? Protože vlastně slyšíme od lékařů i od určitých svědků, že jsou to stále mladší lidé. Můžete to potvrdit? Já dneska sloužím, tak se omlouvám, jestli budu muset utéct, ale na emergenci toho času je 8 pacientů, kteří vyžadují umístění do naší nemocnice, ale malinko jsem se připravila. Na našem infekčním oddělení jsou hospitalizováni ročníky 98, 99, 2001, 1982. V naší intenzivní péče se ventilují, pronují a bojují o život ročníky 72, 74, 76. Všichni tyto lidé mají děti, mají své rodiny a je to velký příběh a velký rozsah katastrof, který do těch rodin dokážeme bohužel dostat. A to je to, co my zdravotníci se snažíme apelovat vládě, každému občanovi této země. Tahle ta vlna opravdu, ale opravdu je velmi zatěžující pro ten systém. Dnem i nocí se snaží zdravotníci v této zemi překročit maximum těch svých sil, které už nemají. A jediné, o co prosíme, je, aby každý u sebe začal s minimem, co tomu může dát.